ani tyto Vánoce... Já jsem tajtrlík, ty jsi tajtrlík! ...nesmí chybět klasická pohádka o tom... Mám tě ráda jako sůl. Sůl? Řeknu sůl zahrát! ...že bez soli a bez lásky... Víc nemáš? Mám, ale nedám. ...sežít nedá. Teď se ukáže, jestli je sůl na zlato. Byl jednou jeden král. Na Štědrý večer ve 20 hodin na CS Filmu.